Davy lidí proudili po celý sobotní den do Litoměřického hradu. Konal se zde totiž pátý ročník velikonočního jarmarku řemesel a dovedností. Prodejci nabízeli nejrozmanitější sortiment od tradičního zboží, jako jsou kraslice, perničky, pletené košíky, polštářky nebo prostírání s velikonoční tématikou, vazby květin symbolizujících příchod jara, až po ručně vyráběné ozdoby, šperky, hedvábné šátky a podobně. Nechyběly ani regionální produkty, prodej vín a tak dále. Děti měli radost, když se v tvořivé dílně mohli vlastoručně nazdobit velikonoční vajíčko nebo si uplést pomlásku. Dnes je hrad úplně naplněn. Je tu asi 36 prodejců, prodejních míst. Velice nás těší, veliká návštěvnost. A pro dnešek jsme připravili v rámci doprovodného programu vystoupení flétnového souboru základní umělecké školy. Odpoledne potom vystoupení pěveckého sboru základní umělecké školy. No a za mnou probíhá to vystoupení Sváťové dividla. A jinak neustále slavíme rok Karla IV. A v rámci tohoto roku jsme připravili ochutnávky burgundských vín a na nádvoří pro děti je připraven dřevěný středověký kolotoč a středověká střelnice. Letošní pátý ročník nepochybně zaznamenal rekordní návštěvnost, dorazilo přes 1500 návštěvníků. V karlovských oslavách bude probíhat i další program v Litoměřickém hradu. Další nejbližší akcí na hradě bude zase v rámci roku Karla IV. Přednáška historika pana doktora Filipa Hrbka, který bude povídat o Litoměřickém hradě a o návštěvách panovníků na hradě. Vstup není zpoplatněn, proběhne to 12. dubna od 17 hodin a všichni jsou srdečně zváni. Nasát velikonoční atmosféru mohli lidé prakticky souběžně s hradním jarmarkem také v parku Václava Havla. Zapsaný spolek pro Luka zde pořádal další jarmark jara. K mání byly ruční výrobky od tvůrců z Litoměřicka a okolí. Nechyběly keramika, šperky, šité hračky, pletené a háčkované oděvní doplňky, dětské oblečení, tašky a taštičky, minerální přívěsky, domácí chléb a samozřejmě velikonoční dekorace. Na jarmarku bylo také možno přispět azylu pro opuštěné kočky nebo na provoz Litoměřického hospicu svatého Štěpána a připravena byla i tvořivá dílnička pro děti.